Dámy a pánové, dobrý den. Já ještě než se představím a ponořím se do toho workshopu, tak si zahrajeme takovou malou soutěž. A bychom to mohli rozehrát a já bych potřeboval vědět, koho tady máme v publiku. Máme tady nějaký architekty. Si zvednete ruku. Dva architekty, super. A máme tady nějaký zástupce developerů. Ne. A tak zástupce výrobců kancelářského vybavení. Osvětlení, nábytek, akustika, super. Kytky, skvělý, super. Je tady ještě někdo, koho jsem nejmenoval, nějaká profese? Jo, pohyb. Pohyb, super. Máme tady experty na pohyb. A proč se ptám? Na dalším slajdu jsou čísla od 1 do 40 a jsou různě přeházený v různých barvách a v různých velikostech. A co já po vás budu chtít? Budu chtít, abyste se podívali na ty čísla a hledali jedničku, dvojku, trojku, až nejvíš, kam to půjde a takhle počítali. A já vám na to dám limit 30 sekund a až ten limit uplyne, tak se vás zeptám, do kolika jste napočítali. Je to jasný? Super. Já se tady nastavím ten timer. Tak připravit. Všichni máte brýle nastavené. Pozor, a jedeme teď. Posledních 5 vteřin. A stop. Tak kdo napočítal do 10? Do 10. To je tak polovina. Někdo do 15? Super. Má někdo nad 15? Hezky. 16? 17? 16? 17? Ještě víc. A kolik to je, prosím vás? Nádhera. 19, tak vítězí architekti teda. V té první hře. A já po vás budu chtít, aby jsme si tu hru zahráli ještě jednou. Ale tentokrát vám trošku pomůžu. A v tom následujícím slajdu já rozdělím ten slajd na 9 obdélníků. A v každém tom obdélníku je jedno číslo a jde to postupně. To znamená, v prvním obdélníku je jednička, v druhém obdélníku je dvojka, v třetím je trojka. A pravidla jsou stejný. 30 vteřin, počítejte, až najdete číslo a na konci zase se zeptáme, kdo došel nejdál. Jo? Tak pojďme na to. 3, 2, 1, můžeme. Posledních 5 vteřin. A stop. Já předpokládám, že určitě všichni byli teďka více jak 10. Je to tak? Kdo má více jak 15? Napočítal více jak 15? Více jak 15. Je tady někdo, kdo má více jak 20? Wow. Více jak 30? Více jak 35. Více jak 35? Fakt? Super. A vy jste? Super. Tak máme druhého vítěze. Hnedka na začátku. Ano. Ona je takhle. 25. Jo, tak jo. Super, ale děkuji za účast, ale proč o tom mluvím? To, co jste teďka viděli, je ve zkratce to, co my v JuiceUpu děláme. Když si každý to jedno číslo představíte nějak, jako jednotlivce, jako člověka v kanceláři,
tak každý má určitý potřeby, každý má určitý požadavky předtím, než se ty kanceláře realizují. A my tyhle požadavky dáváme dohromady, analyzujeme, hledáme v nich řád a překládáme je srozumitelně dál. A jmenuji se Jarda Plavec a jsem z firmy Juice Up a spolu založil jsem ji společně s kolegy Ivem Hrdinou. Možná jste ho viděli v poledne na panelovce a s kolegou Petrem Benešem, který je u nás na stánku. Jestli jste navštívili stánek, určitě jste ho potkali a jestli jste stánek nenavštívili, tak ho určitě navštívte, on bude rád. A co my děláme? My se staráme o to, aby lidem v kanceláři bylo dobře, aby si tu práci užívali a aby pro tu firmu ušli tu extra mile, jak říkají Angličani. A aby byli schopní tu extra mile ujít, tak vlastně všechny ty tři hlavní složky v kanceláři, jako jsou lidé, jako je technologie, jako je to místo, musí být vzájemně sladěny, musí být v rovnováze. A pokud se bavíme o lidech, tak je to firemní kultura, je to práce v týmech, jsou to firemní vize, firemní hodnoty. Pokud se bavíme o IT, je to konektivita, dostupnost technologií. A tou třetí hlavní složkou je to fyzické místo. Je to ten dům, jsou to ty kanceláře a jsou to ty jednotlivé části zasedačky. A to je to, o čem chci dneska mluvit. A já jsem, ještě než jsem založil Juice Up, tak jsem pracoval jako konzultant napříč různými obory, od farmacie po automotiv a optimalizoval jsem procesy. A primárně jsem optimalizoval procesy ve výrobě a v logistice. A spoustu času jsem strávil ve skladu. A v tom skladu nikdo nepochybuje o tom, že tak, jak je ten sklad nadizajnovaný, tak, jak je ten sklad postavený, jak jsou postaveny dopravníky, jak fungují zakladače, kudy chodí ty pikeři, ty skladníci, že to výrazně ovlivňuje produktivitu a výkonnost, ziskovost celé firmy. A teď jsme na konferenci o kancelářských prostředích a tady to není jiný. Je to úplně to stejný, byť to není na první pohled tak vidět, jako v tom skladu. A je jasný, že to fyzické prostředí má obrovský vliv na chování lidí a na jejich výkonnost. A jsou tady nějaký automobiloví nadšenci? No, možná nemusíte být automobiloví nadšenci, abyste poznali, odkud je ten obrázek vpravo. A to je Ferrari, výrobní linka Ferrari. Jedna z nejúspěšnějších automobilek. A tady vpravo je motorárna AMG. Jsou motory pro Mercedes-Benz, pro sportovní modely Mercedes-Benz. A vidíte v tom nějaký rozdíly? Lidi? Roboti? Ještě něco? A já když se na to podívám, tak vidím dvě extrémně úspěšné automobilky, extrémně profitabilní. Ale ten největší rozdíl pro mě je rozdíl ve vizi a rozdíl v přístupu. Když se podíváte napravo, tak je to Ferrari, je tam preciznost, je tam robotizace, je tam automatizace, přístup úplně jiný, než když se podíváme na přístup AMG. V AMG každý motor má svýho technika a ten jeden technik, ten motor sestavuje ručně, podílí se na jednom motoru jenom jeden technik a když ten motor dodělá a zasadí ho do toho auta, tak na to nalepí takovou hliníkovou plaketu, na který už se vlastnoručně podepíše. A když potom otevřete u toho svého benzu tu kapotu, tak vidíte přímo, kdo vám ten motor postavil. Co tím chci říct? Chci tím říct, že obě dvě firmy, extrémně úspěšné, došly k tomu úspěchu úplně jinou cestou, s úplně jiným přístupem a s úplně jiným fyzickým prostředím. A znamená to, že každá firma je jiná, že jedno univerzální řešení na fyzický prostor, ať je to ve fabrice, nebo je to v kancelářích, neexistuje. A vždycky je nutný tu firmu prozkoumat, zjistit, jaké jsou její cíle a zjistit, jaké jsou jejich potřeby. A když se podíváme na kanceláře, tak non-stop se na nás valí spousta buzzwords, který my nějakým způsobem jako přechroupáváme. Je to kolaborace, je to kreativita, je to agilita, inovativnost. Ale vlastně tyhle ty pojmy ztrácí
vlastně významu a stávají se čím dál víc vyprázdněnější a vyprázdněnější. A aby jsme vůbec byli schopní navrhnout ten fyzický prostor, ty kanceláře dobře, tak musíme tu firmu pořádně poznat. Stejně tak, jak to bylo u toho AMG nebo u toho Ferrari. Musíme zjistit, co ta firma chce, musíme zjistit, jaký je ten její přístup, jaký jsou ty její potřeby a podle toho to fyzické prostředí navrhovat. Ať jsou to tady roboti s takovouhle dlouhou výrobní linkou, anebo spousta nástrojů, který má ten jednotlivý dělník po ruce. A jak my na to jdeme? Když se podíváme na ten proces realizace nových kancelářských prostor, tak největší problém je vždycky tady u toho zadání. Protože firmy vlastně neznají sami sebe. Firmy neví, jaké zadání mají dát tomu architektovi. A neví, co po něm mají chtít. A my v tomhle pomáháme. Vyhodnocujeme firemní vizi, vyhodnocujeme firemní strategii, zanalyzujeme současný fungování kanceláří, současných prostor, mapujeme firemní procesy, mapujeme individuální styly práce, mapujeme komunikaci v týmech, komunikaci mezi týmy a tohle to všechno potom dáváme dohromady a připravujeme zadání, brief pro architekta, který může sloužit, jak už jsem řekl, jako zadání, anebo může sloužit jako podklad pro výběrové řízení. A vzhledem k tomu, že celý ten proces stěhování se nebo změny kanceláří nebo dokonce přestavování kanceláří za provozu je velice náročný a má obrovský dopad na psychiku lidí, zaměstnanců a vždycky při takové realizaci můžeme pozorovat obrovský drop, obrovský pokles v produktivitě, tak tu firmu provázíme celým tím procesem v rámci change managementu, pomáháme jim ty změny komunikovat vůči zaměstnancům a děláme ten projekt jako takový pro všechny ty lidi, pro všechny ty zainteresované hráče trošku stravitelnější. A protože věříme, že dobře navržené pracovní prostředí musí odrážet ty konkrétní potřeby firmy. A jak už jsem ukazoval na té první hře, úplně na začátku, to, co my děláme, my ty potřeby sebereme, my je popíšeme, najdeme v nich řád, najdeme v nich určitý systém a pak je přetavíme v nějaké smysluplné zadání. A jenom tak jsou ty obrovské peníze, které se investují do nových kanceláří, využity jako ten pomyslný motor efektivity a produktivity firem. Díky.